Tony Soprano, navenek hrozně silný, ale vevnitř rozervaný svojí nejbližší rodinou a svojí mafiánskou rodinou. Přesný opak toho, co jsem já. Moje nejoblíbenější seriálová postava je Bolo ze seriálu Mighty Bush. Bolo je gorila a basák, což je se staromodním jazzmanem a jedním chlápkem dalším, co neustále střídá stylový subkulturní kabáty, chvíli punkáč, chvíli mod, chvíli zase future sailor. Malý, tančící, muží, Revin X. James Morgan McGill, a.k.a. Jimmy McGill, a.k.a. Slippin' Jimmy, a.k.a. Saul Goodman. Stop seriálu posledních let, Better Call Saul. Moje nejoblíbenější seriálová postava je Jardadušek v pustině. Je to pod nátlakem, ale je to tak? Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster ass nigga plays his cards right. Saga Noren ze seriálu Most. Lorne Malvo z Farga, ultimátní psychopat. Já mám ráda Cartmana. Je to Salátový prst od Davida Firfa, vrchol internetového serialismu v době, kdy ještě Flash byl v plenkách. Je to postava, která miluje rezavé věci. Aha. Komisář Corrado Catani z televizního italského krimi seriálu Chobotnice. Tady moje kolegyně Adéla a já máme rádi BoJack Horsemana, protože je to naprostej zoufalec, člověk s koňskou hlavou a žádnou soudností. Já myslím, že to na nás sedí. Chtěl jsem původně dát doktora Strossmayera nebo Cvacha z nemocnice na kraji města, pak jsem si řekl, že to je moc mainstream, takže dávám jiného doktora, zubaře, Přemysla Krále ze Života na zámku, nejvíc sexistickou, protivnou, vousatou postavu ever. Je to Jessica Fletcherová ze seriálu To je vražda napsala. A je to proto, že je to podle mě naprosto klíčová ženská seriálová postava, a to nejenom v detektivních seriálech, a to nejenom z 80. let. A dokonce jsem se dneska na to i oblíkla. Myslím si, že kdyby mě viděla, jaký mám šaty a jak jsem se dneska učesala, byla by hrozně ráda. Jessica je nejvíc. Je to Brett nebo Jermaine z Flight of the Conchords, ale nemůžu se pořád rozhodnout. To se nedá vybrat prostě. Já mám rád Marge ze Simpsonů. Mně se líbí ten účes. Mojí nejoblíbenější seriálovou postavou je Noah z Beverly Hills, a to sice proto, že moji spolužáci mi na Gimplu řekli, že vypadám jako Noah. A já jsem z toho měl strašnou radost, ukojilo to moje narcistické já, a od té doby, když vidím toho herce, tak mám strašnou radost. Jessica Jones, cynická svině se superschopnostma a dobrým srdcem. Moje oblíbená postava je pan Bernard Black z britského sitcomu Black Books, kde ho hraje Dylan Moran, irský stand-up komik. A tu postavu mám rád proto, že nemá žádný druhý rozměr. Je prostě jenom naštvaná, zlá a všechny kolem sebe šikanuje. Já mám zásadně oblíbený hrdinky, a to jsou komisařky a vyšetřovatelky. A asi bych řekla klasiku Ságu Noren, ale to už tady zaznělo, takže řeknu Robin Griffin z Top of the Lake, která je super. A hlavně to je aktuálnější, protože nás čeká druhá sezona a Elizabeth Moss aktuálně taky válí docela dost v příběhu Služebnice. Pro mě to asi Chessa's Girls. Nevím, jestli je to nejoblíbenější postava, protože je vlastně taková dost protivná, ale hrozně zábavná.
Moje nejoblíbenější postava se jmenuje Shinji Akiyama z japonského seriálu Liar Game. Je to takový genius psycholog, který zachraňuje nevinnou dívku z takové ďábelské hry a mám ho rád právě kvůli jeho intelektu a kvůli tomu, že vlastně tak u mě tři řady a ještě jeden film se vlastně vysmívá všem ostatním postavám a ukazuje mi, jak moc je inteligentní a oni ne. Tak je to určitě nadporučík Martin Plachý v seriálu Svět pod hlavou a to díky mistrnému způsobu, jakým ho stvárnil Ivan Trojan. Fakt doporučuju, stojí za to vidět. Rick Sanchez, ale bez Mortyho, těžko říct, Rick a Morty. Klik, bye! Láďo, kdo je tvoje nejoblíbenější seriálová postava? Je to Don Draper z Mad Menu. Mojí nejoblíbenější postavou seriálovou ever je Hank Moody z Californication. Jedna z mých určitě nejoblíbenějších postav je detektiv Sledgehammer, což byl takový seriál, myslím, že ze začátku 80. let, který výborně satirizoval celý ten detektivní vlastně jakoby gangsterský žánr. To byl detektiv, který vlastně mluvil se svým jako magnumem a moc doporučuju tenhle ten seriál. Myslím, že ho dávali v 90. na Primě pro pamětníky 90. Ty jsou teďka in, že jo. A jinak já mám celkově rád všechny detektivy s knírama, takže Magnuma, nebo jak se jmenuje ten, jak ho hraje Matthew McConaughey v True Detectiveovi. Rustin Cole, to jsou takový moji oblíbení. Ale Sledgehammer ten knírek nemá, takže to je taková výjimka.